den, já se jmenuji Michal Vlasatý a právě se nacházíme v Kyselovicích. Kyselovice je obec na okraji Zlínského kraje, okres Kroměříž a na rozhraní s Olomouckým krajem. A proč tohle video? Pokud zháníte v této lokalitě nějakou nemovitost, tak mám právě teď k prodeji rodinný dům, který je v pozadí za mnou a srdečně vás zvu na jeho prohlídku.